Strana 54, cvičení 3. Přečteme si zadání. Z nabízených možností vyberte správné hodnoty a zapište je do rámečku. Každou možnost můžete použít pouze jednou. Delší text, čtyři rámečky, čtyři nabízené možnosti. Přečteme si to, abychom pochopili logiku, podle které to tam dosadíme. Na jednu dávku cukroví potřebuje maminka dekagramů cukru. Její kuchyňská váha ukazuje pouze gramy. Maminka proto musí navážit gramů cukru. Kdyby maminka pekla dvě dávky cukroví, asi toho stejného, potřebovala by dekagramů cukru. Na dvě dávky cukroví by maminka musela koupit přesně kilogramů cukru. No, tak čím začnu? Podívám se po jednotkách. Mám tady dekagramy, gramy, znova dekagramy a kilogramy. Takže dekagramy, gramy a kilogramy. Tak. Jaký je mezi nimi vztah? Des, jo, jeden dekagram rovná se 10 gramů. A jeden kilogram rovná se 100 dekagramu. Tak. Pomůže mi to? Zatím moc ne, ale tady jsem si všimnul jedné věci. Na jednu dávku cukroví potřebuje maminka nějakých dekagramů cukru a její kuchyňská váha ukazuje pouze gramy. Maminka proto musí navážit gramů cukru. Čili ona stejné množství, čili tady musí být v nabídce dvě čísla, která si jsou dosti podobná. A která tady nám to... Hele, ale to by se dalo tady. Protože jeden dekagram rovná se 10 gramů a ještě to musí být 10 desetkrát větší. Tahle ta dvojice tady nemůže být, protože tohleto číslo je stokrát větší. To ne. To jako kdyby patřilo sem. Tak, jeden dekagram rovná se 10 gramů, 500 gramů rovná se 50 dekagramů. Tak, hele, já bych to dal takhle, protože. Tak, a teďka, kdyby maminka pekla dvě dávky cukroví, potřebovala by dekagramu. Jedna dávka je 50, a dvě, 2x50 rovná se 100. Čili na dvě dávky cukroví by maminka musela koupit přesně, ano, protože 100 dekagramů rovná se 1 kg, 1 kg cukru. No, tak teda teď jsem zvědav. Zeleně. No, tak tady jsme teda museli hodně logicky uvažovat, abychom to dali dohromady.